Dejme si ruce na to, že nebudem líní. Líní, líní, líní nebudem. Otřesme si rukou, že nám srdce tlukou. V těle máme zdraví každý den. Proto líní, líní, líní nebudem. Město Český Brod uspořádalo druhý ročník týdne volnočasových aktivit, nazvaný Město v pohybu. Což je celotýdenní akce, ve které jednotlivé spolky a zájmové organizace seznamují občany a především děti se svojí činností a snaží se vlastně nenásilným způsobem i o náborové akce. Tato akce patří i do hranku Sportuj s námi, což je akce teda ČUSu a i místní agendy 21 zdravých měst. Na organizaci se podílí především tělovýchovná jednota Slavoj Český Brod a fotbalisté SK Český Brod a dalších 10 organizací, kterým tedy dneska přišli pomoct na finále, které se odehrává tady na Kutilce. Vždycky se nám podaří nabrat nový členy do těch našich sportovních oddílů, protože si to vyzkouší v rámci toho týdne pohybu. A zavedli jsme i takovou tradici, protože nám to tříletý období přijde příliš dlouhý, tak jako sportovní organizace sídlící přímo tady v tomhle prostoru na Kutilce, tak děláme takovou obdobu, jenom krátkou jednodenní akci, která se jmenuje Kutilka v pohybu a dělá se každý rok vždycky na podzim, abychom se prostě vždycky na začátku toho školního roku jakoby rozhýbali. V 15 hodin začal hlavní program tady na Kutilce, kde se odprezentovaly všechny sportovní subjekty, které v Českém Brodě působí, jednak tedy sportovními disciplínami, které za náma probíhají, dále programem spíš prezentačního charakteru, tak aby jednotlivé spolky ukázaly, co umí, co dělají, jaká je jejich sportovní činnost a náplň. Takže jsme viděli ukázky taekwonda, ukázky street danceu, ukázky aerobiku, ukázky scénického tance. Já myslím, že se nám podařilo zapojit ještě větší množství subjektů než při té akci první. Podařilo se nám ještě ve větším míře zapojit i základní školy, které se nezúčastnily jenom na svém prvním stupni, což bylo tak, jak se vlastně účastnili před těmi třemi lety, ale účastní se i druhý stupeň a tam všichni víme, že rozhýbat děti na druhém stupni základní školy, kdy puberta hraje svoji roli, je velmi těžké. A za to jsme hrozně rádi. Povedlo se nám do té akce zavést takový nový prvek, který byl průjezd vláčku Českým Brodem. Ono to vypadá, jakože to není moc o pohybu, ale my jsme to udělali zcela záměrně a provezli jsme takhle seniory z domova důchodců po Českém Brodě, aby se podívali. Projeli jsme okolo všech sportovišť, aby viděli, kde ty sportoviště jsou. A v druhém kole jsme vzali děti ze Zvonečku, což je ústav pro handicapované děti, které zase nemají zcela běžně přístup na takovýhle typ akcí. To znamená, že i tam jsme velmi spokojeni, že i oni byli šťastní, že jsme je zapojili. Co děláš za sport? Tancování. Tak já cvičím aerobik a hraju tenis. Mažoretky. Fotbal. Sebeobranu. Něco mezi karate a judem. Atletiku. Basket. Tenis. Aerobik a ping-pong. Atletiku. Já hraju fotbal a atletiku. Basket. Chodím na skauta, tam hodně taky sportujem. A co tam děláte? Tam třeba střílíme z luku, nebo tam hrajeme něco jako baseball. Co tě tu zaujalo? Zaujal fotbal. Tohle ten box, skok do písku. Jak kopeme na tu láhev. Taky se mi líbilo, jak holky cvičily. Ty šípy. Jako bojový umění, že já jsem tam byla jakože sama s tím jedním pánem a dělali jsme jakože těma nunčakama různý prvky. A to mě jako zaujalo. No my, když jsme se sešli na prvním organizačním sezení, tak když jsme spočítali všechny ty aktivity, tak jsme řekli, to se nedá stihnout za víkend. A protože to má vlastně tři roviny, ta akce, protože jsou otevřené tréninky, takže vlastně zájemci se mohou jít podívat teda do jednotlivých oddílů, jak vypadá trénink, nebo se ho jít zúčastnit, tak to se roztáhne do toho týdne. Pak jsou tam tedy akce, které jsou těch spolků samostatné, jako je Honna široká, nebo teda netradiční sporty u hradeb, případně kostička, závody na koloběžkách. A pak to finále je tady, že se tady vlastně všichni, co jsme to organizovali v tom týdnu jakoby v jednotlivostech, tak se tady vlastně potom všichni sejdeme a večer u té country kapely, tak jak je to u country kapely zvykem, neformálně všichni ti organizátoři posedí a vlastně ta sportovní společnost se zase dá dohromady.
když někdo zapomene, že se špatně zaskrčí, tygr se jen rozežene a pak zavrčí. Protáhne se, přese, pak vykročí do ulic, dá s hrvou si policou, si jde jako by nic a dá se pak směrem na vlak, do tajgyra se vrátí snad.